Vážení posluchači, drazí příznivci divadla, vítám vás u dalšího dílu podcastu DFX ve kterém vám přinášíme rozhovory s různými osobnostmi našeho divadla. Jsem Lukáš Smrkovský a je mi ctí vám představit našeho dnešního hosta, kterým je dramaturg Činohry Jiří Janků. Dobrý den. Dobrý den. Ačkoliv naši posluchači to možná vědí, bude, myslím, dobré začít s tím, jaký je rozdíl mezi dramaturgem a dramatikem. Dramatik je autor divadelních her. Co dělá dramaturg? No, to kdybych věděl, tak asi tu práci vykonávám daleko líp. Ne, já se to snažím teď zlehčit, poněvadž role a funkce dramaturga v divadle je poměrně náročná a složitá, ale velice těžce se vysvětluje, v čem spočívá. Samozřejmě jsou tam ty elementární věci, jako je výběr textů, které budeme inscenovat, jako je příprava repertoáru na sezónu, ale krom toho je tam ještě spousta, spousta dalších okolností. Je tam spousta papírování, vyjednávání s agenturami o právech. Je tam samozřejmě příprava textu ve spolupráci s režisérem pro inscenování, což je velice zábavná část té práce. Je tam spousta věcí a okolností a vím, že pod pojmem dramaturg si občas lidé nedokážou představit tu konkrétní činnost, co to ta dramaturguje obnáší. a možná se to dá připodobnit když se tady pohybujeme na těch rozhlasových vlnách, nebo to, na, máme takový eh, audio pořád, tak eh, jistě posluchači vědí nebo znají, jak to chodí v rádiu, že v rádiu se o třeba výběr hudby musí starat hudební dramaturg. To znamená, že on musí vybírat ty písničky tak, aby to mělo nějaký řád, nějakou logiku, aby to bylo typické pro to, které rádio. A stejně tak je to v divadle. Prostě dramaturg vytváří ve spolupráci samozřejmě s dalšími umělci, zejména režiséry a uměleckým šéfem, tvář toho divadla, to, jak se vlastně potom ten soubor prezentuje na venek. Mm -hmm. A Když se zastavím u toho, že jste zmínil přípravu textu pro inscenování, tak jak si máme představit tohle? No Příprava textu to je <laughs> to, že se vám na stůl dostane divadelní hra, kterou jste vybrali, a mm -hmm. ta divadelní hra e, se musí analyzovat, připravit pro to inscenování, to znamená rozebrat ty scénu po scéně, e, připravit pro herce rozbor situací, rozbor postav, aby věděli, s čím e, budou do té, které situace vstupovat. E, ty texty taky mnohdy bývají delší, než je únosné, takže je občas potřebí je trošku proškrtat. E, taky už můžou být trošku zastaralé, takže se tam dělají drobné úpravy v těch textech a tak dále. Takže to je všechno taková práce, velice tvůrčí a velice málo viditelná, protože divák pak vidí ten výsledek, ale mnohdy netuší, kolik třeba měsíců se strávilo těmi přípravami. Když si takhle hru pročítáte, vidíte už rovnou tady to místo se škrtne, tady je to moc zdlouhavé, tady tenhle výraz bychom mohli zmodernizovat, nebo jsou to hodiny sezení a promýšlení, jestli zrovna tenhle odstavec může zmizet, anebo jestli to pak ztratí nějaký svůj rytmus? No rozhodně to člověk nesmí dělat hned po prvním čtení, protože by se mohl zavést. Samozřejmě že vám může po prvním čtení připadat některá věc, Některá věta, některá pasáž, některá replika zbytná a pak se ukáže, že je nesmírně důležitá. Opravdu, vy se tomu textu musíte nejdřív dostat pod kůži, což znamená přečít si ho několikrát a potom ho rozebírat situaci po situaci, aby, abyste přesně věděli, co se v daný okamžik děje a jaké jsou ty další okolnosti té situace, takže opravdu na tohle se nedá generálně odpovědět. Liší se vaše dramaturgická práce podle toho, s jakým režisérem či režisérkou právě spolupracujete? Tak samozřejmě, čím bližší vztah profesní máte, tak tím ta práce dramaturga je snažší, protože pak, když se s někým znáte 20 let, a tak už ho můžete poslat do háje z jeho názory, stejně tak, jako on pošle do háje vás, ale, ale nehrozí tam nebezpečí nějaké exploze, když to u režisérů, s kterými děláte poprvé, kteří k nám přijdou jako hosti, tak musíte našlapovat velice opatrně, než se poznáte. A Mnohdy se stane, že se naladíte na velice podobnou vlnu a pak to funguje. A párkrát se stalo i to, že se prostě akademicky doklopítáte až do premiéry, ale obávám se, že ono je to potom na té premiéře poznat. Takže e, myslím si, že čím blížší vztah mezi režisérem a dramaturgem, tak e, tím lépe. Mm -hmm. Zmínil jste výhody toho stálého tandemu, když spolu režisér a dramaturg spolupracují dlouhodobě, má to i nějaké nevýhody? Tak samozřejmě, že už si pak lezete na nervy a dochází k ponorkové nemoci, ale to je jako v každém jiném vztahu v civilním životě potřeba se přesto nějakým způsobem dostat, překonat to a jít dál a soustředit se především na tu práci. – Jak často se vám stane, že musíte bojovat se svým tvůrčím uměleckým egem? – No já nevím, jak to myslíte s tvůrčím uměleckým egem, s tím já bojuju celý život samozřejmě, ale e, na druhou stranu, prostě, když připravuji jakýkoliv text jakéhokoliv autora, tak e, pracuji s tím, že ten autor tam ta slovíčka nenapsal jen tak halabala, že opravdu za každým svým slůvkem si stojí a proto je to ego potřeba potlačit a opravdu se snažit přijít na to, jak to ten autor skutečně myslel a teprve, když se ukáže, že ta věc je zbytná nebo neslouží tomu vašemu výkladu, tak teprve tam je potřeba do toho textu šáhnout, ale já nemyslím, že bych měl nějak hypertrofované ego, tak nevím. No. Spíš jsem myslel ještě situace, kdy máte jiný názor než režisér. A, a, teď ten režisér je přece jenom vlastně hlavní tvůrce té inscenace. Tak pokud to míníte takhle, tak já mám celoživotní zásadu tady, pokud v této oblasti, že se můžeme hádat sebe víc, ale když pak musí dojít k závěrečnému rozhodnutí, tak respektuju přání režiséra. Nikdy jsem od tohle neustoupil a můžu si potom o tom myslet, co chci, ale v momentě, kdy to přijmu, když se teda řekne a odprezentuje se to hercům, je to tak a tak, tak už se snažím tenhle postoj obhajovat. Protože kdybychom si nějaké znesváření přinesli před herce, tak by to byla cesta do pekel. Takhle se to prostě dělat nedá. V DFX Ash jste mimo jiné spolupracoval s Tomášem Dianiškou na Burjanovi a tajemném panu Z. Jaké to je dělat dramaturga režisérovi, který inscenuje svou vlastní hru? No, to je zajímavá otázka. Není to jednoduché, samozřejmě. Navíc Tomáš Dianeška je velice vyhraněný autor a režisér, takže, takže to bývá dost náročné. Celoupřímně upřímně nejnáročnější na tom je, že Tomáš je teď tak oblíbený a vytížený, že se domluvíme, že pro nás napíše hru, ale on vám ji odevzdá 14 dnů před začátkem zkoušení, a to ještě v tom lepším případě. Takže pak už těch dramaturgických zásahů a rozborů na to prostě není čas. Jo? Do toho zasahovat jako v případě nějakého textu, který máte rok dopředu na stole a můžete si změnit. Takže, takže v tomhle je to velice složité a navíc on prostě. Když píše, tak samozřejmě, když píše pro DFX Ash, tak herce velice dobře zná, poněvadž to byli jeho kolegové, on tady začínal jako herec a má taky nějaký inscenáční záměr, v hlavě už když to píše, to znamená, ono je, jako dá se s tím polemizovat, ale on už to prostě vidí v nějakém hotovém tvaru a tím, že to opravdu přinese na poslední chvíli, tak se to poměrně složitě mm, nějak dramaturgicky připravuje. No. Takže, takže, spolupráce s ním je velice specifická jako z pozice dramaturga, ale zase na druhou stranu Tomáš máš velice dobře naslouchá, snaží se i během toho zkoušení jako tu dramaturgickou práci akceptovat a díky tomu si myslím, že se to potom i na té instanci propíše. Když se podíváme na uh, opačný případ tedy, že se nepracuje s novou hrou, ale naopak s nějakým klasickým kusem, uh, je pro vás někdy těžké se oprostit od inscenací té konkrétní hry, které už znáte? No tak samozřejmě že se od to člověk oprostit snaží. Někdy je to složité, protože když ta inscenace předešla, byla úspěšná, tak se vám to někam zaryje pod kůži nějak podvědomně, ale samozřejmě, že se vždycky snažíte najít nějaký nový výklad té hry, je to vždycky dáno nějakou koncepcí a někdy, někdy, což může být výhoda, když se vám ta přešla a nelíbila, tak si můžete poučit v tom smyslu, že víte přesně, jak to nechcete dělat. Jo, takže, ale jako myslím si, že v momentě, kdy se zacílíte na tu práci, na tu novou inscenaci, tak zapomenete na ty předešlé. Máte nějaké autory nebo období, na které se jako dramaturg specializujete? Nemyslím si, že by to tak bylo. Já vlastně dělám velmi často i renesanční hry Shakespearea. Zatím jsem se nedostal k antice, ale upřímně řečeno mě to moc neláká, poněvadž to antické drama je velice specifické a e, do dnešní doby se strašně těžce převádí inscenačně. E, Chce to opravdu nějaký e, moderní soudobý výklad, jo, aby ty věci rezonovaly a e, tam... V momentě, kdy tam jsou ty dlouhé monologie a sbory, tak s tím já moc pracovat neumím, tak se tomu snažím vyhýbat. A nevím, no, možná mě to jednou potká, ale jako rozebírat si Shakespeara, Moliéra, starší hry, to, to mě velice baví. A samozřejmě, samozřejmě hodně mě baví současná dramatika celosvětová, protože to jsou ty nej, nejbližší reflexe toho světa, a na tom si myslím, že se dá divákům nejvíc dělit o nějakých pocitech toho, jak žijeme, v jaké době žijeme. Přiznám se, že mám občas trošku problémy s autory 20. století, protože divadlo stejně jako ostatní obory a našich životů se vyvíjí nesmírně dynamicky a to, co dřív bylo progresivní, tak nám zastarává, takže některé návraty k autorům, kteří byli vnímáni jako velice avantgardní, tak... Tam se mi taky moc nedaří, jo, protože to už znamená nějaký zcela e, nový výklad, který už ale často bývá postavený na režijní nebo režisérské exhibici. A upřímně e, řečeno, tyhle inscenace já nemám moc rád. Jste dramaturgem Činohry DFX Ash a také pražského divadla na Vinohradech. V čem se liší vaše práce v Liberci a v Praze? Tak já myslím, že v tom základním se neliší, protože se snažím nějakým způsobem o tu práci, kterou jsem tady před pár minutami tak klopotně popsal. Ale samozřejmě, že každé divadlo má svá specifika. My tady v Liberci pracujeme v třísouborovém divadle, což je jako velice náročné pro skladbu toho celkového repertoáru. Máme tady dvě scény. Malé divadlo má kapacitu 150 lidí, velké divadlo řádově těch 350, 400. Zatímco na těch Vinohradech tam se hraje pro 700 lidí každý den, takže i ta volba těch titulů potom musí být taková, aby se to divadlo nějakým způsobem naplnilo. Čímž nechci říct, že že to tady v Liberci nemusíme zohledňovat. Samozřejmě, samozřejmě, že je to důležitý ukazatel návštěvnost, ale já, kdybych tady nemluvil na mikrofon, tak bych zaklepal na nějaké to nemůžu, protože by se to tam ozývalo, ale myslím si, že tím, jak ten repertoár tady máme vyvážený, jak se snažíme to budovat tak, aby tam byly komedie, po kterých je samozřejmě největší poptávka, ale i vě závažnější, které mají nějaký společenský přesah, tak si myslím, že ta práce tady v tomhle je daleko snažší, než třeba na těch vinohradech. Pocházíte z divadelní rodiny. Byla pro vás divadelní dráha jasnou volbou? No to bych neřekl. Moje maminka e byla herečka, nebo je herečka ještě stále, i když teda v důchodu, a ona celý život vlastně pracovala v divadle Petra Bezruče v Ostravě. A já jsem samozřejmě tam už co malé dítě za ní často docházel, často nás brávala sebou, mě i sestru. A e, mě se nám vždycky líbilo, no. já jsem přiznám, že mě to tam strašně bavilo. E, jako malý kluk jsem nejraději chodil k technikářům, kteří tam byli ve sklepě a oni tam měli skříňky na těch měli takový kalendáře s lehce erotickým motivem. To, mě fascinovalo, to jsem strašně rád chodil do divadla kvůli tomu. No a pak jako, když jsem studoval gymnázium, tak jsem divadlo měl rád, ale nikdy by mě nenapadlo se hlásit na domu, protože jsem na to jako si myslel, že na to nemám, protože jsem se nějak amatérskému divadlu nevěnoval a nějak jsem k tomu ne netendoval. A chtěl jsem se dostat na nějakou vysokou školu, což bylo ještě vlastně v době komunismu a říkal jsem si, že budu rád, když se dostanu na nějaký obor, který mě baví, takže jsem se dostal na pedagogickou fakultu v Ostravě na dnešní Ostravské univerzitě obor Čeština dějepis, což jsem vystudoval a zrovna v pátém ročníku se do toho e, e, přimíchala sametová revoluce a tím se otevřely úplně nové obzory a já jsem si říkal vlastně, tak teď bych si mohl udělat ještě jednu školu, zkusil jsem se přihlásit na Damu, tam mě na poprvé nevzali, tak jsem šel na vojnu a když jsem byl na té vojně, tak e, jsem jako zvažoval, jestli jít znovu, ale jako přihlásit se na školu znamenalo automaticky propušťák, protože oni vás musí pustit na ty přijímačky a musí vás pustit i na otevřených dveří. takže to bylo strašně výhodné, tak jsem se přihlásil na Damu i na Jamu a jako v podstatě na obě školy mě vzali, ale nakonec jsem zvolil Damu. Zmínili jsme rozdíl mezi dramaturgem a dramatikem, vy jste nicméně obojí, pro divadlo i píšete. Kdy jste napsal svou první hru? Já jsem svou první hru napsal těsně po revoluci a právě to bylo v tom divadle Petra Bezruče, kde byla taková parta uh, mladších herců. Uh, byl tam Ondra Malý, Norbert Lichý, se kterým jsme se nedávno rozloučili, bohužel. A uh, jako taková partička a, a samozřejmě, když přišel ten uh, pocit svobody, tak já jsem sepsal takové pásmo, kdy jsem si dělal legraci z proletářské poezie, z té poezie, která vznikala v 50. letech, kdy to byl samý kombajn a traktor. A tak jsem napsal takové tak mini představení, které bylo o, o Svazácké schůzi, kde se tyhle ty věci recitovaly. A to byla taková legrace, to byla v podstatě Půlhodinová legrácka, kterou jsme hráli právě v klubu divadla Petra Bezruče, ale ono mě to pomohlo, že jsem tam si nabral nějaký sebevědomí a díky tomu jsem pak na tu damu už šel s tím, že bych třeba i dokázal něco napsat. A když jsme byli ve třetím ročníku na damu, tak už se nám nějak přestávalo líbit, kam nás ti naši pravové směřují, tak jsme si založili nebo jsme udělali se spolužáky eh, inscenaci Cesta kolem světa, které já jsem napsal scénář. A na základě této inscenace později vzniklo divadelní združení CD94, ve kterém jsme se pohybovali potom řádově 10 let, nebo necelých 10 let. A to byla taková nádherná doba, protože my jsme jednak s tou inscenací Cesta kolem světa, která se hrála asi 250 krát, objeli skoro celou Evropu na různých festivalech. Takže to byla taková cesta kolem světa. Jo, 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 bylo to strašně fajn. A navíc to bylo prostě jedno z prvních generačních divadel, které vzniklo. Když pominu Kašpar a divadlo 7,5, tak, tak to byla úžasná záležitost a chodili na nás hlavně mladí diváci naši vrstevníci a moc rádi na tu dobu vzpomínáme. No a tam jsem napsal teda první hru, tu cestu koncerta, pak jsme e, napsali s kolegy s Danem Hrbkem i Petrem Svojtkou, jsme psali společně, takže jsme udělali zajetí filmu Tři týry, a týry. A už jsem věděl, že e, když bude potřeba, tak se nemusím bát e, na ten papír něco hodit, protože to nějak na diváky fungovalo. Mm -hmm. Píšou se vám lépe hry podle vlastního námětu nebo radši dramatizujete již existující látku, jak tomu bylo například u Světáků nebo u Semaforu? No, tak já vás opravdu, u Semaforu to jako nebyla existující látka. My jsme nějakým způsobem zpracovali historii toho divadla prvních deset let a použili jsme samozřejmě písničky, ale ten příběh e, e, jsme nabírali přímo jako ze života Jiřího Suchého, Jiřího Šlitra, ale... E, Není to nic, co by se převádělo z, z nějaké jiné podoby. To, to jsme se Šimonem Dominikem skutečně takhle vymysleli. No, k té vaší otázce. Je to složité, protože mm, samozřejmě, když píšete e, sám, jako snažíte se rozpracovat nějaký vlastní nápad, tak vám to dává větší svobodu. Ale na druhou stranu, ta muka, jak to třeba zakončit, když vám se podaří na začátku něco rozehrát a pak jak to sevřít, aby to nebylo nekonečné, aby to nemělo tři konce a tak dále, to, to, bych nikomu nepřál. To je opravdu velmi často velice zděsivé. Já si pamatuju několik prázdnin letních divadelní, které jsem strávil právě tímhle a byl jsem pod tlakem termínu odevzdání, který byl na konci těch prázdnin, a mně se stalo několikrát, že jsem z těch prázdnin vůbec nic neměl. Takže je, je to náročné. U těch dramatizací tam přece jenom se máte o co přijít, e, víte, odkud kam to směřuje, což vám pro tu kostru toho příběhu mnohé dá, ale zase tam není ta úplná svoboda, protože když si už myslíte, že tam něco bude jinak, tak už přestanete ctít tu předloutou autora a to není dobře. Když vidíte hotovou inscenaci vlastní hry, ať už jde o původní námět nebo dramatizaci, cítíte spíš uspokojení nebo trpíte každou nedokonalostí? Ježiš, mi dáváte takový záludní otázky. Já se snažím. Ne, tak já to mám naprosté většině případů tak, že když tu hru napíšu, tak se pak jako. Spolu podílím na vzniku té inscenace. To znamená, já se domluvím s režisérem, jak je to myšleno, nebo jak jsme to mysleli, když se to psalo. A, takže když projdu tímhle procesem zkušebním, tak vím, že jsme udělali maximum pro to, aby to bylo co nejlepší, a tam já těžko můžu něco říct, protože jsem se na to podílel jako inscenátor. Ale když se mi stane, že se jdu podívat na premiéru inscenace hry, kterou jsem napsal, tak tam se přiznám, že občas trpím, protože si říkám, i takhle jsem to nemyslel, tak to není, oni no, to si to špatně vyložili, no tak dobrý. A, no, tak samozřejmě, že člověk je vždycky rád, když svou hru jako vidí v interpretaci někoho jiného, ale tam se hodně ušívám. V čem může dramaturg selhat? Dramaturg může selhat v mnoha věcech. Já třeba teď momentálně selhávám, protože jsem měl být na zkoušce s tím tady a natáčím rozhovor. Jo? A to si teda nepřeju, co si tam vyslechnu. A je to mé osobní selhání, já jsem jenom při plánování toho natáčení e, si neuvědomil jako konsekvence toho, že tady může dojít takovýhle kolizi, no takže to je moje, to, to jsem selhal třeba, teď, teď zrovna selhávám. Jo, a může selhat v tom, že není dostatečnou oporou režisérovi, není dostatečnou oporou hercům, ale taky může selhat v tom, že není dostatečnou oporou divákům. Já tvrdím dlouhodobě, že dramaturg je takový ombudsman Diváku, měl by zastupovat jeho zájmy v tom smyslu, že když se snažíte rozklíčovat nějaký text, tak ho musíte inscenovat tak, aby ten divák celou dobu věděl, o čem se hraje, aby se nestratil v, ten, v tom nepřehledném textu. Takže i v tomhle může dramaturg selhat. Jako dramaturg jste už pracoval s velkým množstvím her, ještě větší jste jich četl nebo viděl inscenované. Mnoho z nich patří k ověřeným klasikám světové dramatiky. Dokázal byste říct, co mají dobré divadelní hry společné. No, dobré divadelní hry mají společný. cit pro dialog, cit pro, cit pro divadelní situace. Schopnost psát plavně schopnost autora psát splavně, tak aby to tak zvaně nešustilo papírem, aby prostě ty repliky zněly přirozeně. No a samozřejmě dobrá hra musí mít nějaký přesah. To znamená, že i když je to třeba komedie, tak by se měla vyjadřovat k nějakému tématu, které nás v současné době pálí, aby ten divák prostě neodcházel jenom s tím, že se bavil, ale i s tím, že mu to něco dalo, že má o čem přemýšlet. A to si myslím, že je atribut nesmírně důležitý. Mm -hmm. Aktuálně v Liberci pracujete s Kateřinou Duškovou na hře Martina McDonacha Kráska z Línán, tedy i teď byste na ní pracoval, kdybych vás nezdržoval tímhle podcastem. Co vás na té hře baví a co je na ní obtížné? Tak obecně Martin McDonach, to je takové zázračné dítě současného světového divadla. On začal psát v 25 letech a Uh, hned jeho první hra, kterou napsal, a byla to právě Kráska z zbudila celosvětové velký ohlas. Uh, co je na té hře kvalitní, on dokáže krásně rozepsat dialogy, dát krásnou výpověď o současném světě skrze takový šibeniční humor. Ono není náhodou, že začal tvořit zhruba v době, kdy začali mít první hlas Tarantinovi filmy. Jo, myslím si, že ta poetika si je velmi blízká, že ten slovník je velmi drsný, ale přitom to má jako v sobě hluboké drama. Někde jsem četl, že McDonagh, když mu bylo 27, 20, tak měl Londýně ve standu čtyři své inscenace nebo inscenace čtyř svých her, což se do té doby vlastně nikomu nikdy nepodařilo v tomhle věku možná poslední Shakespeareovy. Takže on je opravdu v tomhle velice zácný a umí napsat situaci, ty hry jsou skvěle vystavené, jsou možná trošku morbidní nebo drsné, ale mají taky velice svérázný humor a v tomhle je jedinečný. Máte nějakou oblíbenou hru, kterou byste rád dramaturgoval a ještě se vám to nepoštěstilo? No tak samozřejmě pár takových her mám, ale... <laughs> Třeba tuhle krásku Linnánu už dělám po třetí, to už jsem dělal ve dvou divadlech mm. a vlastně jsem viděl i tu první inscenaci, v které za zprůzměnu hrála moje maminka, takže, takže jsou jsem propojený. No a mám třeba právě od tohle McDonacha hry jako osiřelý západ nebo nebo l, Poručík z Anušmoru. To jsou věci, které bych si někdy rád vyzkoušel a pak samozřejmě z toho světového repertoáru bych si třeba někdy rád zkusil Hamleta, protože toho jsem ještě nedělal i když jsem Shakespeare udělal poměrně dost, tak na Hamleta ještě nedošlo. A i jsme to tady měli trošku v plánu a on se teď z Hamlety roztrhl pytel, takže bychom byli už jako velkými plagiátory, nebo jak to nazvat, už, už bychom nebyli tak originální, tak my si budeme muset zase deset let počkat, než ten zájem o Halmeta trošku upadne a pak třeba s tím přijdem. Na co byste pozval naše posluchače do divadla? Já bych je pozval na všechno. My se za svou práci nestydíme a jednu každou inscenaci prostě máme rádi. A, e, takže, takže bych je opravdu pozval na všechno. E, samozřejmě s těmi inscenacemi je to trošičku jako s dětmi, že čím je mladší, tak tím o ní víc pečujete, protože on si teprve hledá to své místo mezi, na tom divadelním poli, takže, takže třeba teď jsme měli premiéru Gazdiny Roby a to bych třeba všem divákům velice doporučil, ať na to přijdou a chodí, protože ta inscenace je úžasná a myslím si, že tím, jak je pojatá, tak to, to přesahuje i jako hranice našeho regionu, že chci věřit tomu, že, že se s ní dostaneme na nějaké festivaly, ale jak jsem řekl, já se za to, co tady děláme, nestydím, takže bych diváky pozval opravdu na všechno. Mm -hmm. Moc krát děkuji za rozhovor. Ještě doplním, že Kráska z Línán v dramaturgii pana Janku bude mít premiéru v neděli 18. února v Malém divadle a první dvě reprízy se uskuteční 21. a 27. února. Naším dnešním hostem v podcastu dfx byl dramaturg činohry Jiří Janků. Naslyšenou příště. Naslyšenou.